he's never, there's no question of being inimical. A proto Adán je neustále šťastný a není otázka, že by se stal nepřátelským. Inimical, that's something that's reserved for demons, it's not for devotees. A nepřátelství se vztahuje k démonům, ne k Adánimu. Devotee just sees everything that happens as Krishna's mercy. Adáni všechno vidí jako milost Krishny, co se stane. If something supposedly good happens to me, the devotee thinks, oh, it's Krishna's mercy. Jestliže se Adánimu stane něco dobrého, tak si řekne, oh, Krishna má milost. If something supposedly bad happens to the devotee, he thinks, oh, Krishna's mercy. A jestliže se má stát něco špatného takovému danému, tak zase řekne, oh, Krishna má milost. The non-devotee thinks that whatever good happens to him is because of his wonderful qualities. His own wonderful qualities. Ale cokoliv dobrého se stane neodanému, tak si myslí, to se mi stalo kvůli mým úžasným vlastnostem. Yes, I did that. Dělal jsem tady to a tamhle to jsem udělal. And if something bad happens to him, it must be somebody else's fault. A jestliže se mu stane něco špatného, tak za to může určitě někdo druhý. It couldn't be my fault, because after all, I'm such a nice devotee. To nemohla být moje chyba, protože vlastně já jsem tak pěkný odaný. I'm just innocent. Já jsem nevinný. I don't know why that happened, or why he spoke to me like that. Nechápu, proč se mi to stalo, nebo proč mi to tak, co mi to řekl. I guess he doesn't know how nice I am. Asi právě pro mě neví, jak jsem pěkný. But the mood of the devotee is, I'm not nice, I'm a criminal. Ale nálada odaného je, že vůbec nejsem pěkný, já jsem ve skutečnosti kriminálník. I'm here in prison to get rectification. Jsem tady v tom vězení, abych se napravil. So sometimes I'm getting some punishment. A někdy tě trochu potrestají. Of course it's not that people should, how do you say, assign themselves the duty of punishing us. Ne, že lidé dostávají jakoby za úkol nás trestat. But still, Krishna's arranging it. Ale Krishna to aranžuje. And like I said, whether the lesson comes from this individual or that individual, in this way or that way, but it's a lesson coming from Krishna that we need to learn. Ta lekce, která přichází tady od toho člověka, nebo tamhle od toho člověka, nebo taková, tak konečně slova smyslu vždycky přichází od Krishny. We can protest and resist and kick and scream all we want. Můžeme si stěžovat, křičet, kopat, cokoliv, ale nic tím neuděláme. But what's the result of that? A co je ve skutečnosti výsledkem tady těch věcí? Like for instance, the people you're talking about, are they ecstatic? Jako třeba s lidmi, se kterými mluvíš, jsou extatiční? Generally such people are not ecstatic, but they're feeling that they're feeling, like you say, enmity towards Krishna consciousness, how can they be ecstatic? They're not happy. Jako například ty lidé, jestliže cítí nějaké nepřátelství vůči Krishnovi nebo vůči Krishna vědomí, tak vůbec nevypadají nadšeně. Does it make one happy to feel resentful? A myslíte, že to někoho udělá nadšeného resentful? Anybody know resentful? Means resentful. You don't like it. No. You resent it. You don't like that it happened to you. Anybody else, Mataji? You know this? Resentful. No. Znamená, jestliže osoba někoho odsuzuje, tak definitivně to z ní neudělá šťastnou osobu. To feel, it's like feeling, how do you say it? It's like angry, but it's like quietly angry. Je to něco jako hněvivý, ale je to uvnitřně. Resentful means, you know, somebody did something to me and I didn't deserve it and I don't like it.
That's what resentful means. Takže tady to slovo znamená, že někdo mi něco udělal, mně se to nelíbí a já s tím uvnitř v hloubky svého srdce nesouhlasím. So, does such a person with such an attitude, is such a person ecstatic? A může být taková osoba nadšená, šťastná? He's happy and peaceful and jumping up and down in kirtan. Je šťastný a klidný a v kirtanu tancuje nadšeně. Jai, I hate Krishna consciousness. Jai, nenávidím vědomí Krishny. Haribo. I hate the Hare Krishna movement and the universal Hare Krishna movement. Nenávidím hnutí Hare Krishna a jejich vedoucí. Haribo. And let me tell you about all the nasty things that everybody did to me. A řeknu ti všechny ty špatné věci, které mi ty ostatní provedli. My experience is such people are not happy, they're miserable. A moje zkušenost je, že takoví lidé nejsou šťastní a sklidní. And the main problem is, they think that somebody else made them miserable. A věc je ta, že oni si myslí, že někdo druhý zapříčinil, že trpí. And sometimes they, how do you say, they convince other people, they're, you know, like friends, that someone else made them miserable. A oni potom jsou schopni přesvědčit jejich takzvané přátelé o tom, že někdo druhý vlastně zapříčinil, že oni oba trpí. This is nonsense. To je nesmysl. No one is capable of making us miserable. Nikdo není schopný učinit nás nešťastným. There's only one person capable of making me miserable. Jenom jediná osoba je schopná zapříčinit moje neštěstí. And that is guess who? That is guess who? Hádejte kdo? A to je hádejte kdo? That's me. To jsem já. Otherwise nobody else has any power to make me miserable. Jinak nikdo jiný nemá tu sílu a moc mě učinit nešťastným. This thing about blaming others, it's very childish. Tady to naškávání těch ostatních, to je tak dětské, tak dětinské. Serious grown-up spiritual people don't blame others. Dospělí, duchovně vyzrálí lidé takové věci nedělají. So, yeah, people give up Krishna consciousness or become, like you said, inimical to Krishna consciousness. That's, you know, they have chosen to do that. A jestliže lidé odejdou z vědomí Krišny a dokonce se stanou nepřátelští, tak to je... Oni si to vybrali dobrovolně. But because Krishna is so merciful, he remembers whatever little positive service they did. A protože Krishna je tak milostivý, vždycky si vzpomene na jakoukoliv i tu nejdrobnější službu, kterou ta osoba vykonala. They get eternal credit for that. A oni za to získají věčný prospěch. And at some point or other, such people will give up their inimical attitude and they'll again become nice to us. A v jednu chvíli se tito lidé zbaví nepřátelství učí Krishna vědomí a znovu se vrátí. Of course it could take a few lifetimes. Možná to vezme několik životů. But eventually they'll pick up from where they left off. Ale nakonec oni začnou tam, kde přestali. Is that okay? Yes. Anything else? What time are we supposed to end? 12 minutes. Okay. Yes, sir. No, jestli právě říkal, že pokud jsme přirozeně necítíme, že nestrácíme chuť k hmotným smyslům, když se zaměstnáváme, cítíme se ve vědomí Krišny, tak to znamená, že jsme měli jít hlavy ve vědomí Krišny. Co to znamená konkrétně? You explained that if he doesn't feel happiness, during the practicing of Krishna consciousness, this means, you know, there is some that we should, that the solution is that we have to go deeper
So what does it mean for us to go deeper?